Dneska si dáme poctivý Battle Royale v GeoGuessru, akorát se musí rozhodnout, jestli dáme zem nebo distance. Podle mě zem je o něco složitější, protože musíme uhodnout konkrétní místo a přesně proto jdeme na to. Hra začíná za pár vteřin a my teď musíme uhodnout, jaký jsme zemi. One Center, welcome to M3. On se bude UK, si myslím, protože řízení na špatné straně. On se bude UK. Myslím si, že jo. My máme několik možností jakoby kliknout. A tady jsou jakoby vždycky země, které to nejsou. Jako s největší pravděpodobností, i když mají bílý SPZky. Je nemá bílý SPZky, ne? Mají žlutý. Co se pletu? Moment, podíváme se. Jo, Dublin, OK. Tak to je Irsko. Easy, máme to tam, jsme doma, můžeme spektatovat, protože UK má žlutý SPZky, Velká Británie, a Irsko má s modrým evropským proužkem, to mě možná mohlo trknout do něco dřív, ale v pohodě, jsme tam, dali jsme Dublin, zatím tak málo lidí to dalo, to mě překvapuje, to nikdo nedojel k ceduli Dublin, nebo hrajeme proti úplným loupákům. Že oboje je možnost, ale jo, tady ty nahoře to už všichni dali, dobrý, dostali jsme se tam i další, máme 9 míst a myslím, že tohle možná bude o něco složitější, protože podle lesa někdo už loknul guess, tak jestli tenhle ten to dal, tak a jestli tenhle ten to dal, to mi neříkej, ano, jsme tam mysleli nějakou ceduli, jo, dobrý, není to ani jedno z toho. Dva to už dali? Kam jste se sakra dostali? Hele. Tady nějaká cedule. Kráso, jak? Všichni to dávají jako směr Lotyšsko. Aha, tak my musíme taky asi jako akorát já neznám ty vlajky. Jednost to není Finsko? Jo! Je to Finsko. Já jsem šel podle toho, že všichni šli Lotyšsko, Litva, Estonsko. Tak jsem si říkal, že to možná bude blízko. A myslím, že jsme byli předposlední slot, který se ještě mohl posunout. Což je dobrý. To je velmi dobrý. Tak jo, podívám se tady na pána. Takže to bude buď... To bude Ázie nějaká. Ty kráso, takhle rychle to dali. To je hodně rychlý. Tajsko. Nebo Indie. Malajzie. Ne. Počkej, co to je? Tak to Indonésie? Taky ne. Máme jednu. Hleda, že by to bylo, to bude Sri Lanka, co? Indie. Je to Indie! Ty kráso! Okej. Dobře. Tohle to už bylo trochu stresující, protože máme proti sobě pár lidí, kteří jsou fakt jako dobrý a jsou rychlí. A dávají to fakt dobře. Hele, tady je i vlajka, ale co to je? Kolumbia. Dobrý, jsme první. Dostali jsme se tam jako první. Naštěstí jakoby máme asi ještě nějakou šanci. A ne všichni asi dojeli k tomu busu. A předpokládám, že ty, co dojeli, tak to dali správně. Tak se mohl naučit ty značky, protože třeba nemám nejmenší tušení, co je tato zelená značka s červeným kruhem kolem dokola. I když bych to asi jako mohl, nebo vlajka. Bych to mohl vědět. Jo, Jižní Amerika je zrádná, ale jsme tam. Takže teď jsme v top 7. To je dobrý, to je zatím dobrá cesta. Tady ty všichni budou jako vyřezený. Tady ty všichni asi budou vyřezený. OK. Já nechal, proč negesujou, že mají ještě všechny tři životy. Zvláštní. Jo, tenhle jsou už vyřezený. Sorry. My bad. Tak tohle to vypadá... Bude Rusko? Bych si tipnul. Nějaká taková země. Jsou tady... Chci být prvoplánové, jo, ale asi to musíme...
Dobrý, je to Rusko. Je to Rusko. Viděl jsem spoustu žigulíků, viděl jsem hodně rusky vypadající lokaci. Jsme v Rusku. Poslední 4 sloty, jsme v top 5. A tohle se nevypadá dobře. Ne, tohle se nevypadá dobře. Tohle se nevypadá dobře. Tak tady... To bude nejspíš někde v Jižní Americe. Bych si tak jako troufnul tipnout. Ty krásom to dal. Zkusíme dát Brazílii. To velká země, Brazílie to není. Ekvádor, Peru, Chile teoreticky, že by to bylo. Chile ještě nikdo nedal. Ne, Chile to taky není. Argentínu tam někdo dával. To není Argentína, to, ne, to není Argentína. Já mám poslední život, no, takže já se teď jako... Teď se tím jako vyhážu, ale... Já jako myslím si, že to bude Jižní Amerika. Ale nevím, prostě... Musíme Argentínu. Jsme out! Jsme out, dostali jsme se do top 5, ale obávám se, že tady budou pokračovat jenom dva a dostanou se do finále a mě zajímá, co to je, protože ty kráso, poznám to podle hor. Lesoto! Můžeme někdo říct, jak poznal Lesoto? Podle hor? No nic, jdeme srát druhý kolo. Skončili jsme v top 5, ale do dalšího kola jsou už jenom dva. Ještě pořád máte čas, až do 8. září probíhají Steel Deals. Velká slevová akce na příslušenství k počítačům a konzolím od Steel Series, kde můžete získat až 30% slevu na různé věci. Jako třeba na tuhle myš. To je Rival 5, mám ji tady i vyndanou, mám ji chycenou. Je to taková klasika, myš, která váží 85 gramů, takže se určitě řadí mezi ty lehčí myši. Je to TrueMove Air Sensor a taky je to třeba Tomášova oblíbená myš. Používá ji jak v práci, tak doma pro osobní použití, pro osobní hraní. Jako další tady máme klávesnici, je to SteelSeries Apex Pro Mini. Pokud máte rádi menší klávesnice, tak tohle je 60%. Je na ní použitý hliník, který se zároveň používá v letectví, takže velice a vysoce kvalitní. No a má nastavitelný OptiPoint switche. Taky zajímavá věc. No a tohle jsou sluchátka, který já osobně používám doma k PlayStationu. Jsou to Arctis Nova 7P Wireless, bezdrátový sluchátka, který jsou vhodný jak ke konzolím, k počítači nebo třeba k telefonu. To, co je velmi dobrý, je, že dokážou vysílat zároveň zvuk dvěma kanály, Wi-Fi a Bluetooth, takže když hrajete třeba na PlayStationu, tak můžete slyšet hru a z telefonu si k tomu můžete pouštět muziku, což je velmi zajímavá vlastnost a já to opravdu ocením. Takže nezapomeňte na Steel Deals. Podívejte se tam, ať už si hledáte věci do studia, nebo si jenom chcete koupit něco hezkýho na hraní her, tak se tam podívejte, třeba si něco vyberete. Co musíme snažit? Tohle vypadá celkem evropsky. Jako celkem, ty značky se mi nějak jako nezdají. Ale působí to. Tady je. A. OK. Tak to vypadá jako... Ukrajina, nebo... Já nepoznám azbuku jakože od sebe. Nehrajeme se stejným týpkem, nehrál tady ten proti nám. Zkusíme Ukrajinu, že by to bylo... Ne? Není to ani Rusko. To bude Bulharsko. Jo, je to Bulharsko. OK. To je právě ten můj problém, že já nerozeznám jednotlivou azbuku od sebe. Ale co to bylo? Jak to, že se to tady trošku změnilo? Dobrá. Dobrý, takže tohle je Bulharsko. Postoupili jsme do top 10. To je fajn, to je dobrý. Do top 10, top 9. Že dva očividně vypadly. Giga Oil, Gas Auto. Co to je zase? Ne, je to Evropa. Vypadá jako Rumunsko. Vypadá jako Albánie. Albánie. Dobře, to si myslím, že je Albánie. Kde je Albánie? Tady. Je to Albánie. Je to Albánie. Pro tip Albánie, červený proužek na těch starých autech, dost často. Si tam prostě, nevím, jestli to byly starý SPZky nebo to, a ty nový už jsou jako s modrýma pruhama.
a jakoby další věc, která může být indicie, spočítejte počet Mercedesů na fotce, starých Mercedesů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A to jsou jenom ty, co vidím, a nezoomoval jsem dozadu, ale tady určitě bude jako jich víc. Jo, takže počet starých Mercedesů na fotce je většinou dobrý ukazatel o tom, že jste falbány. Pár lidí vypadlo, takže top 8, jdeme na top 7. No zase jsme někde v fázi, ale ty vole, říjme vlevo, oni už dávají guessy, to se mi nelíbí prostě. Jako zase to vypadá, že by to mohlo být jako Indie, jo? Já nevím, kdo dal Austrálii. Ale tak zkusíme dát Indie. Je to Indie, je to Indie. Ten text prostě to jako prozradil, že by to mohla být Indie. Ale není to místo, které bych měl tak najetý. Naštěstí jsme ho dali. Takže Indie je tak obrovský místo, že to může vypadat takhle, ale může to vypadat i jako relativně moderní město. V některých částech. OK, 5 lidí. Jsme v top 5, ale jenom 4 se dostali do dalšího kola. Do prčic. Nevím, jak já bych třeba, jako, když bych chtěl střelit teď, tak bych dal třeba Nový Zéland. Ale jsme prostě na nějakém golfovém trávníku. A jestli teď někdo dá, jako jenom z toho, že tady jezdíme po golfovém hřišti, no tak to je demet. To je hrozný. Tamhle cedule. Není tam cedule? Z čeho? Z jakýho? Hele. Blue and white tees. Nějaký erb. Krás, to může být úplně kdekoliv. Bych jako třeba tipnul Nový Zéland, jo? Ale asi bych netipnul správně. To bude prostě nějaký ostrov. Nějaká bývalá kolonie britská, nemám nejmenší tušení. Jako, tohle to není UK. Podle toho podnebí, to nemůže být UK. Austrálie? Ne. Tak já fakt nevím. Jako seriózně, nemám nejmenší tušení. To nemůže být v Anglii. Si to dali, podle čeho? Šli na druhou stranu? Bermudy! Do prčic, takže to tak přesně, jak jsem říkal. Tak Bermudy... To mě nenapadlo. A zase jsme v top 5! OK, poslední pokus, pojďme to tam plácnout. Jestli tam zase chytím ty stejný hráče, tak už nevím, co budu dělat. OK, tohle se vypadá jako... To vypadá... jako Emiráty. To by mohly být Emiráty. Zkusíme dát Emiráty. Nebo to bude něco jiného. Ne, dáme Emiráty. Chvíli jsem uvažoval, jestli to nebude jiná arabská země, jestli to nemůže být třeba Katar nebo to, ale myslím si, že tohle to vypadalo podle SPZ-tek typu silnic jako Emiráty, protože mě prostě přijde, že Emiráty strašně vypadají jako značkama, stejně jako Amerika, stejně jako Spojené státy. Mají prostě strašně podobné značení, podobný layout silnic, je tam podobný typ aut, prostě velký, obrovský. A byli to. Dobrý, jsme tam. Ale ne. Len to je vždycky prostě průser. Pak přijde někdo a ten to tam teď prostě jako střelí. Přísám, že oni si to musí hledat někde, protože tohle to... A nemusí, jako jsou tady lidi, kteří jsou fakt najetí v tom GeoGuessru. A prostě nemám rád tady ty přírodní věci. Můžete to určit podle jako několika indicí. Podle půdy, podle flory, já nevím čo všeho, já rád určuju podle textu, ale takový jako hodně basic. OK, ale z té architektury jsem možná trochu zmatený. A on už to dal, není to zas ten týpek, který hrál proti nám?
že tam chytíme vždycky tady toho prostě jako týpka, který ví všechno. Prostě podle čeho jsi přišel na to, že víš, kde jsme. Já si vždycky říkám, jestli jedu na druhou stranu, nebo... Ne, co máme 3 pokusy. Mě fascinuje, že to dávali všichni jakoby na první tu. Ne? Jo! Brazílie! Ty krás, tak teď jsem fakt myslel, že vypadnou. Nevím absolutně podle čeho to dali, protože Brazílie je tak obrovský místo, že to může vypadat jakkoliv, ale dobře. Tak jo, řídí se vpravo. Jsme někde v Jižní Americe. Co je tohle? To je Bolívie? Bolívie? Ne. Potřebuji vědět barvu tý vlajky. Ne. Kolumbie. Jsme tam. Kolumbie. Dobrý. Ono pak občas vlastně stačí, když najdete nějakou trikoloru a zrovna víte tu vlajku. A největší cheat je, že ono vám tu vlajku ukazuje naštěstí. Tak jsme v top 3. To je dobrý začátek. Máme minimálně bronz. To je dobrý start. A pokud on to nedá do 30 vteřin, tak jsme v top 2. Což vzhledem k tomu, že předtím dal tu Brazílii fakt rychle, tak bych se divil. A dal Mexiko, netrefil se, myslím si, že to je něco jiného. A poslední život. Yes! OK. Počkej, jak to, že šel do dalšího kola, když to nedal? Tak jsme absolutně v prdeli. Tak teď buď stíneme dojet tamhle do toho města, anebo jsme skončili. Jak si dal guess? Podle čeho si dal guess? Podle čeho? No dobrý, musím se lek. Bude to prostě nějaká... Jižní Amerika? Jako teď jsem fakt ztracený, nemám vůbec tip. On se to může být... My jsme neviděl nic, co by mi řeklo, že to může být Asie ani Amerika. Krásu, jak tohle stanem, to může být i Afrika. To asi bude Afrika spíš. Podle obyvatel... Nikde žádný nápisy. Architektura, která mi neříká vůbec nic. Jo, oni tam už začali střílet Afriku. Barvy, které by mi mohly poradit. To je bílý traky, no. Jako super. Jako nejčastěji používaný auto, ale... Hele, asi prostě to musíme zkusit. Takže drc? To není. Co zkusit prostě nějakou úplně jako malou věc? Svazisko, ale co to? Lesoto! Ty kráso, my jsme to dali na poslední tip. Je to Lesoto. Vyhráli jsme celý country battle proti náhodným lidem. A to si myslím, že je naprosto perfektní konec tohohle videa. Tohle jsem nečekal, že se stane. Samozřejmě byl to jeden z mých typů, ale že mě Lesoto podrží. To mi udělalo radost. Díky, že jste koukali, podívejte se na další videa, nezapomeňte dát odběr a vidíme se příště. Čau!